Minulý rok jsme začali tím, že jsme ztratili body v Hradci a pak celý rok jsme to honili a nakonec se nám to nepovedlo, takže jsme měli hrozně těžký zápas s tím Sarajevem, který nás stál hodně sil a jsem rád, že jsme to dneska zvládli, protože nepamatuju si, když jsme tady naposledy vyhráli, vždycky se nám tady špatně hrálo a i dneska Budějovice potvrdili, že jsou hodně nepříjemný a takže pro nás hodně cenný vítězství. A to Sarajevo vás asi jako nastavilo do nějaký pohodový vlny, ne? Ta vysoká výhra vám se pomohla na druhou stranu. Tak určitě, my jsme před tím zápasem moc nevěděli, co od Sarajeva čekat a tam to bude hrozně těžký, takže jsme chtěli vyhrát, ale samozřejmě to je vždycky hodně složitý a jsem rád, že nám to pomohlo a já doufám, že budeme pokračovat takhle dál a že se ještě budeme zlepšovat. Tak ten vstup je dobrý. My jsme věděli už v přípravě, že se zvedáme a jsem rád, že se to potvrdilo i v té lize a doufám, že to bude takhle pokračovat i dál, ale samozřejmě je to jenom začátek a jsme rádi, že jsme ho chytli a teď musíme zvládnout Sarajevo a pak další zápas doma s Jabloncem, takže ty zápasy nás čekají dál, takže... Tak super, jsem rád, že se mi ty góly povedly dát a to každýho potěší a ještě dva. Myslím si, že to je poprvé, co jsem ve Spartě dal za zápas dva góly, takže pro mě skvělý zápas. Jsi vybral úplně jako zaskočeně po té hlavičce zase tak. Protože včera jsme centrovali a trenér Chovanec si ze mě dělal srandu, že mám na hlavě rohy, že nikdy nemůžu dát gól, takže jsem rád, že jsem mu dneska ukázal, že s tou hlavou se můžu trefit. Kdo si dělal tu srandu? Trenér Chovanec. To byla dneska sportně, jo? Že jsi tam na té hlavě drbal nebo... No. Já nevím, rozhodčí říkal, že tam ten první zákrok, že byl faul. Nevím, já přesně nevím, jak to tam bylo. Že jim dal výhodu, oni ztratili balón, že jo, v zápětí a my jsme normálně pokračovali a nevím, jako, musel bych se na to podívat. My jsme normálně tu akci dohráli, protože rozhodčí ukazoval výhodu, takže si myslím, že normální gól. Nalekl jste se, že tam byl offside, ten deck byl tady vlastně až skoro úrovni praporku, ten kejk. Tak já v ten první moment jsem to vůbec neřešil, já jsem jenom se snažil dát gól a přiznám se, že vůbec nevím, jestli offside byl, ale on tak asi neříkal, že nebyl, takže já jsem to vyloženě chtěl dohrát a to, jestli byl offside, jsem řešil až potom.